Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa se mnou, s Robocopem, na kanále Limetky TV. A společně je se mnou Barry. Ahoj. A tohle je poděkování za 10 odběratelů na kanále Limetky TV. No, prostě oslava, tada! A v pátek bude video se mnou a s Barrym a za to poděkování, že jste nás odebírali, a kdo ještě nedal odběr, tak dejte, protože my chceme ještě dál a budeme tvořit ještě další videa a tak dál. A vlogy, gameplay neumím, no, ale let's play jo. No a tohle je asi konec. A tak, čahoj!